Slováci jasně ukázali směr a navzdory vyhrožování liberálních sluníčkářských médií si zvolili levici. Nezbývá mi, než pogratulovat Robertu Ficovi, lídrovi levice, která bohužel v České republice zůstala mimo parlament k přesvědčivému vítězství. Vyhrála strana, která požaduje na Ukrajině mír, odmítá dodávky zbraní a staví se velmi rezervovaně k EU a NATO. Těší mě to o to víc, protože v posledních dnech v českých médiích zavládlo zděšení, že by snad mohla vyhrát strana, která nezapadá do představ českých, pardon za to označení, veřejnoprávních médií a médií oligarchů a zahraničních vlastníků. Kavčí hory zase počase ovládlo zděšení, že lid umí rozhodnout i bez tupých a zmanipulovaných průzkumů a dokonce exit poolu. Ale neradujme se předčasně. Evropská komise už tentokrát vyhrožovala sociálním sítím, že málo podporují její favority. V posledních dnech před volbami jsem se dokonce fakt musela ujistit, že na sítích stále sleduji Roberta Fica, neboť kdokoliv jsem pustila Facebook, nabízel mi příspěvky Progresivného Slovenska a Michala Šimečky. Ten mimochodem v těchto volbách sehrál moc důležitou roli. Po pološílené Matovičově a prezidence, která by podepsala snad i útok jadernými zbraněmi Spojených států na svou krajinu, neměla liberálně sluníčkářská scéna s mocnými oligarchy a mediálními domy v pozadí moc koho na výběr, aby zakryla jejich dosavadní protilidovou politiku. Rozumí zůstává stát i nad českými médii. Novinky.cz patřící pod Právo před časem ještě Rudé nemohly rozdýchat, že si Andrej Babiš jako rodilý Slovák někoho dovolil podpořit. Sice už předtím defilovali politici vládní koalice s tupými prohlášeními, že zvítězili Fico, tak bude konec světa, k čemuž se přidal i prezident Pavel, ale co je povoleno Jovovi, není povoleno Volovi, že? Na druhou stranu bych se ještě u ANO 2011 ráda zastavila, protože Babiš a zbytek strany, která vyprodukovala Macuru, Vondráka, krajské a městské koalice z ODS a dokonce i Piráty, jinak sedí v Evropském parlamentu právě s Progresivním Slovenskem a Michal Šimečka byl včetně české Dity Charanzové a Věry Jourové kandidátem frakce Hnutí ANO v Evropském parlamentu. Na závěr bych chtěla říct, že to, co se odehrálo na Slovensku, nás čeká za pár měsíců. Zkusí všechno. Studentské volby, aby ukázali, že mladí chtějí pětikoalici stejně jako Deník N ukazoval, že mladí chtějí Progresivné Slovensko. Vypraví vlaky, protože ještě nebude platit korespondenční volba, aby je mohli volit ti, kteří žijí v zahraničí, protože ti, jenž žijí pod jejich vládou, je už nikdy volit nebudou. Zneužijí pod rouškou boje proti dezinformacím sociální sítě. Cokoliv se jim nebude hodit, označí za ruskou propagandu a z míru budou dělat stále ruský narativ. Budou nás zesměšňovat a snažit se z nás dělat idioty. Dokonce, jak ukazuje plánovaná Rakušanova kampaň, za státní peníze. Ale Slovensko ukázalo, že navzdory tomu můžeme zvítězit a do EU zvolit politiky, kteří nebudou kývat na požádání, ale prosazovat mírovou sociální politiku suverénní země. A proto si v červnu jdeme. Pokud s tím souhlasíte, prosím sdílejte, prosím dál sledujte, komentujte a hlavně nestrácejte naději. Dokázali to Slováci, dokážeme to také. Mějte hezký den.